souvislosti s Orlovnou máme příjemné překvapení pro nás i pro spolky. Dozvěděli jsme se, že žádost o dotaci na komunitní centra můžeme podávat až do 10. měsíce v roce 2017. Proto si můžeme dovolit rozšířit stávající půdorys budovy, jak do šířky, tak do výšky. Můžeme přivést do prvního patra výtah a tudíž můžeme do projektové dokumentace zadat všechny varianty využití Orlovny, tak jak jsme je projednávali. Pro třetí nadzemní podlaží je varianta jenom jedna, a to jsou malé spolky. Pro druhé nadzemní podlaží nyní můžeme mít varianty dvě, to znamená buď pastelka a národopisný soubor, a nebo muzeum, nebo můžeme říct i expozice plus národopisný soubor. A první nadzemní patro uvažujeme hobby lab, kavárnu a může být rozšířena i expozici. O finální podobě Orlovny rozhodne zastupitelstvo, a to ještě v tomto roce. Projektová dokumentace nám řekne finanční náročnost výstavby, studie proveditelnosti nám řeknou finanční náročnost použití Orlovny do budoucna, a toto bude sloužit jako podklad pro zastupitele.